soldiers, today our diplomat will be crossing this border checkpoint. Good evening. Please show me your documents, get out and show me the luggage compartment. Why do you also need to check my luggage compartment? I can assure you that everything is in perfect order. Please, get out of the car. I won't ask again. Dajajte, zastavte ho! Ište na gumy! Střílej po nás! Áno. Uboží, okamžite přijeď na základnu. Něco se semlelo na hranici. Hopla! Okamžitý nástup! Soudruzi, nočných budíčku ste již zažili mnoho. Tentokrát však nejde o cvičení. Včera večer došlo na hraničnom přechodu strážny k jakémusi nedorozumnení. Následne byli obie stanovište na tomto přechodu obsazení neznámou nepřátelskou silou. Vaším úkolem tedy bude průzkum obou hraničných stanovišť a vytlačení nepřátelských sil z našeho území. Dobre, chlapi. Kvôli tomuto sme tak tvrdo trénovali. Bežte sa pripraviť. Odlet máme o 5:00. Jest tu ładunek wybuchowy.